prostorách obecního úřadu v Málkově na Chomutovsku probíhá v těchto dnech první výstava talentovaného fotografa Jaroslava Nosky. Slavnostní vernisáží byla zahájena 20. února a navštívit ji můžete v úředních hodinách Málkovské radnice. Tahle výstava je vlastně tvořená fotografiemi, které jsou přes filtry dány na plátno, s tím, že jsou pořízený jak tady v okolí Chomutovska, obce Zelený, tak i v Paříži. Fotografie bylo hodně těžké vybrat, protože za 3 roky, co se tomu věnuju, jich bylo pořízeno dost. Trošku mi s tím pomohli i lidi, aby si sami určili, jaký fotky je zajímají, a z toho jsem pak udělal užší výběr 40 fotografií, který se vlastně takhle zpracovalo. Kromě zviditelnění práce mladého fotografa má výstava také charitativní účel. Její výtěžek poputuje na pomoc 6leté dívce Daniele, která trpí leukémií. Lidi mají několik možností, jak můžou pomoct. Můžou přispět přímo do kasičky, která je určená na tu pomoc. Další věc je, že si můžou koupit obrazy nebo pohlednice, ze kterých vlastně z té částky se odebírá akorát částka, která je určená čistě na náklady na ten tisk. A další možnost je, že můžou přispět přímo na účet. Výstava Jaroslava Nosky je putovní a v Málkově je k vidění pouze do středy 20. března. Za pár dní poté už se ovšem přesune do Ostrova, kde bude svým výtěžkem opět pomáhat potřebným. Obec jako taková bych řekl, že ráda podpořila tuhletu věc a je to za účelem, dá se říct, i trošku malinko, že Jarda se zviditelní tím, že vlastně je schopný něco takového udělat, a za další je to, že i tímto způsobem vlastně přišly nějaké příspěvky za účelem vlastně léčby vlastně malé Danielky. Policie v posledních dnech